Zumba, dalo by se říct, v dnešní době fenomén, co se týče pohybu a tance. Nejsou výjimkou tancující ženy, tancující dívky, ale také zumbující muži. Ovšem děti, ty jsme viděli zumbovat poprvé. Na jaře 2011 vznikl ve středisku volného času Luna Příbor nový kroužek, Zumbička. Bylo jasné, že to nebude nic pro dospěláky. A taky, že ne. Zatímco zumba je tanec pro velké, Zumbička je určena dětem, klukům a holkám. Nejprve jsem se dívala na internetu, jak se to tančí, a potom mě k tomu začaly bavit ty písničky a začala jsem se tak dívat a potom už dojelo a už jsem si to tady domluvila a teď už tady chodím. Zumba pro děti sice vychází ze základních prvků zumby pro dospělé, ale je přizpůsobena možnostem a potřebám dětí. Je v ní potlačeno posilování, fitness, naopak je kladen důraz na rytmus a hravost. No, holky jsou strašně šikovný, takže je to radost. Pro mě je radost, mě to baví, já strašně ráda taky tančím, stejně jako holky, a holky taky rádi tančí, takže tady spolu zablbneme. Do Zumbičky chodí v Příboře 16 děvčat. Je to tak akorát, tak ať má každá místo kolem sebe, takže já si myslím, že tady na tento prostor je to akorát, víc už by bylo moc. Dívkám je 6 až 12 let. Já tu chodím, protože se mi líbí tancovat. Já dělám zubu pouze s těmito děvčátky, protože mám pedagogické vzdělání a jsem specializovaná na tělesnou výchovu pro děti a mládež. Takže se věnuju děvčátkům, ale sama chodím a navštěvuju lekce zumby tady v Příboře. Tancuje se každé úterý od 4:15. Hodina má 45 minut. Já tady chodím, protože já mám hodně kroužku a všude tam sedíme, takže jsem chtěla trošičku někde tancovat. Já sem chodím, protože mě hrozně baví tancovat. V tanečních lekcích zumby se děti učí koordinaci pohybu a také disciplíně, týmové spolupráci a navíc získávají sebevědomí. A k tomu všemu se výborně baví. No, snažíme se vybrat dětské písničky, není jich hodně, ale tak nebo takové ty líbivé, co se líbí dospělým i dětem, jo. Takže sami uvidíte, my vám třeba teďka můžeme předvést Barbie. Proč ne? Jdeme na to. Okay.